Yes, ahoj, mám tady pro vás naprosto kraťoučký video a je to takový speciální video, protože většinou v neděli video nevydávám. Každopádně dneska vás musím upoutat na zítřejší stream. Ano, zítra budu poprvé v životě vysílat naživo. Potom, co jsem tak nějak pročet všechny komentáře, tak jsem usoudil, že v pondělí by to bylo asi úplně nejlepší. A to taky z toho důvodu, že dneska ještě dodělávám nějakou práci, připravuju zkrátka videa na celý další týden. No a navíc se musím hodit trošku do gala, kdyby náhodou na ten stream přišla i nějaká děvčata. Mám připravených několik témat, který bych s vámi chtěl probrat. Tím zásadním tématem samozřejmě bude budoucnost mých videí. Co vás čeká, co byste třeba chtěli, abych natočil a tak dále a tak dále. Dál se zaměříme na podmínky YouTube. Zkrátka probereme, co všechno musím splnit, aby mě YouTube klasifikoval jako YouTubera. A o čemže se ještě můžeme pobavit? Třeba o tomhle. Tomhle. O tomhle. Rozhodně budeme muset probrat tohle. Můžeme se bavit i o tomhle. A možná ne tak úplně poslední věc. Bude otázka, kterou už mi nadhodilo několik z vás. Mně se to nelehce vyslovuje, ale to slovo zní merch. Ne, nemám nic takového velkého v plánu, protože nejsem oficiálně YouTuber. Nicméně, alespoň takovou maličkost, kterou jsem pro vás připravil, vám ve streamu objasním, přiblížím a tak dále a tak dále. Myslím si, že taková malá věc, spojená s velkou akcí, může naší komunitu trošičku víc rozšířit a hlavně zblížit, jo? No snad se ty dvě věci nevylučujou. Takže to by bylo asi tak všechno, budu strašně rád, když na ten stream dorazíte, je to tedy v pondělí 26. dubna, no prostě je to zítra. A viděl bych to tak od 6 hodin. Budu strašně rád, když se tam uvidíme. Každopádně pokud nechcete, aby vám stream unikl, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr, protože to je velký základ a mě to hrozně moc pomůže a hlavně mi to udělá obrovskou radost. Každopádně, abyste neřekli, že jste v tomhle videu neviděli nic zajímavého, tak já vám tady dám takovou spoilerovou, exkluzivní ukázku něčeho, v čem se už tenhle čtvrtek objevím. Čau, ahoj, zítra v 6. Dobrý den. Dobrý den, já se omlouvám, ještě máme zavřeno. Takže vy nehledáte kuchaře? Nečekal tam s vámi někdo tam... Venku? Venku? Ne, jenom já. Ale to vůbec nevypadá špatně teda. Krásně to voní.